Oba! Aze! Milý holubička, strana 1027, osmý řádek vpravo dole. Já vidím! Osmý řádek vpravo dole. Říkám, že vidím! Mrknu a vidím! Ano, tady. Jsi drzíček. Jiří Holubička. Vyletěla Holubička. Tyšlo! Jasná. Takže, hledaný muž se jmenuje Jiří Holubička, krycí jménem Máchal. Bydlí v Hořicích, ale občas se ukrývá ve výzkumných ústavech. Je učitelem na Hořickém gymnáziu, kde trýzní tamní studenty matematikou a fyzikou. Už to mi stačí, abych ho tu rád viděl. Vyznačuje se svou typickou chůzí s tím tučná